Moji milí posluchači, přeji vám dobrý a ničím nerušený večer. Vítejte u dalšího vyprávění z našich dějin na dobrou noc. Pohodlně se uložte, zavřete oči a nechte všechny starosti dnešního dne pomalu odplynout do nenávratna. Venku možná neklidně šumí vítr a snáší se tma, ale vy jste v teple a bezpečí, připraveni nahlédnout do hlubin historie. Dnes se společně vydáme do doby plné velkolepých nadějí i trpkého zklamání. Budeme sledovat osud hrdé, bystré a vzdělané panovnice, která svůj další dlouhý život prožila ve stínu jediné prohrané bitvy. Než se však kopyta koní poprvé dotknou pražských ulic, dovolte mi jednu malou prosbu. Pokud u těchto historických toulek rádi odpočíváte, budu vám nesmírně vděčný, když videu dáte palec nahoru, nebo se stanete našimi stálými odběrateli. Je to nenápadný projev, který nám ale dává obrovskou sílu připravovat pro vás další sklidňující cesty do dávné minulosti. Děkuji vám. A nyní už nechte své myšlenky volně plynout do tmy. Byl sichravý podvečer na sklonku října roku 1619. Nad údolím Vltavy se už během odpoledne válela studená, neproniknutelná podzimní mlha, ale úzké ulice Starého Města a cesta k Hradčanům byly zalité hřejivým, mihotavým světlem tisíců planoucích pochodní. Z měšťanských komínů se líně vinul hustý kouř a jeho štiplavá vůně se ve vlhkém večerním vzduchu mísila s pachem spocených koní. Pražská dlažba temně duněla pod okovanými koly mnoha bohatě zdobených kočárů a pod kroky obrovského davu. Lidé se tísnili podél zablácené cesty, mávali, jásali a s upřímnou radostí volali slávu novým panovníkům. V jednom z těch nejhonosnějších kočárů seděla pouhých 23 let stará dívka. Byla v pokročilém stádiu těhotenství a celou cestu se choulila do sametového pláště. Teplo z ohňů jen stěží pronikalo přes silné stěny kočáru, ale její srdce bylo vzrušením. Praha, to prastaré a tajemné město, se před ní otevírala jako brána k novému, oslnivému životu. Byla nepochybně unavená po vyčerpávající cestě napříč celou Evropou, ale přesto se neustále usmívala. Její tvář odrážela záři pražských ohňů i obrovské naděje, které do ní celá protestantská Evropa a bouřící se české stavy vkládaly. Tato mladá žena vstoupila do dějin s přezdívkou, kterou jí vtiskla do tváře cílená, chladnokrevná habsburská propaganda. Zimní královna. Jméno, které mělo být na samém počátku pouhou urážkou, se nakonec stalo jejím trvalým osudem. Když toho magického říjnového večera naslouchala jásotu pražského lidu, nemohla tušit, jak mrazivě krátká její vláda bude. Za pouhých 13 měsíců bude muset stejnými branami prchat o život do temnoty a poletujícího sněhu, s děsem v očích a s hromadou rozbitých iluzí. Ztratí vzácnou korunu, ztratí nový domov a její jméno se na celá staletí zatemní nánosy krutých anekdot a lží, které jí budou pronásledovat až do dnešních dnů. Bude nespravedlivě vykreslována jako marnivá požitkářská cizinka, která ohrnovala nos nad místními zvyky a nedokázala pochopit vážnost doby. Ale životní příběh Alžběty Stuartovny v sobě skrývá snad jeden z vůbec největších paradoxů evropských dějin. Byla to totiž žena, která prohrála téměř vše, co šlo. Ztratila České království, přišla o svou milovanou rýnskou Pfalc, s obrovskou bolestí v srdci musela pohřbít manžela i několik svých drahých dětí a prožila dlouhá, hořká desetiletí ve vyhnanství. A přesto, v tom velkém zúčtování času, tato silná žena nakonec zvítězila. Zvítězila způsobem, který svou vahou přesahuje jedno lidské století. Právě ona je totiž skutečnou pramatkou dnešního britského královského rodu. Skrze její dceru, Žofii Hanoverskou, se vzácná rodová linie nikdy nezlomila. Krev této české královny tak dodnes plyne v žilách všech britských panovníků. Od krále Jiřího I., který usedl na trůn o mnoho desítek let později, až po dnešního krále Karla III. Žena, které se polovina tehdejší Evropy s chutí posmívala, tak darovala světu jednu z nejmocnějších dynastií, jakou kdy dějiny poznaly. Ale kdo vlastně byla? Odkud doopravdy přišla? A jak se stalo, že prababička britských králů skončila v Praze? Abychom plně porozuměli příběhu této neobyčejné ženy, musíme opustit tepající srdce střední Evropy a vydat se v čase i prostoru daleko na sever.
Až tam, kde se o masivní kamenné zdi opírá slaný a studený vítr od moře a kde se v rozlehlých síních drží věčný chlad. Psal se 19. srpen roku 1596. Byla hluboká noc, krátce po 2. hodině raní, když chodbami skotského paláce Dunfermline zazněl dětský pláč. V té chvíli, osvětlená jen mihotavými plameny krbů a voskových svící, se narodila malá princezna. Jejími rodiči byli skotský král Jakub VI. A jeho choť, královna Anna Dánská. Už od prvního nádechu bylo zřejmé, že toto dítě nebude žít obyčejný život. Její vznešenou kmotrou se nestal nikdo menší než samotná anglická panovnice, stárnoucí a legendami opředená panenská královna Alžběta Tudorovna. Právě po ní dostalo děvčátko své jméno. Byla to obrovská podsta. Je pravdou, že tato slavná kmotra o pouhých 7 let později navždy opustila tento svět a do našeho příběhu už jako dýchající bytost nezasáhne. Přesto nad dětstvím mladé princezny zůstala viset jako neviditelný stín, jako vzor absolutní ženské moci a nezlomné vůle. V drsných dobách na přelomu století nebylo v královských kruzích vůbec zvykem, aby panovnické děti vyrůstaly v bezprostřední blízkosti svých rodičů. Státnické povinnosti měly přednost před teplem rodinného krbu. Malá Alžběta tak svých prvních 6 let strávila na větrem ošlehaném hradě Linlithgow v péči lorda Livingstona. Bylo to dětství obklopené krásou skotských kopců a ozvěnou prastarých komnat. Zlom přišel v roce 1603. Smrt panenské královny znamenala, že Alžbětin otec přijal anglickou korunu a usedl na trůn jako král Jakub I. Celý dvůr se přesunul na jih do mnohem bohatší a teplejší země. Alžběta byla svěřena do péče rodiny Sira Johna Harringtona na panství Coombe Abbey. Tam, obklopena staletými duby a nádherou venkovského sídla, se začala formovat její osobnost. Byla neobyčejně bystrá a jazykově nadaná. Mluvila plynně francouzsky i italsky, dny trávila zdokonalováním se v hudbě, tanci a krasojízdě a nořila se do teologických textů. Přesto v jejím vzdělání zela jedna úmyslně vytvořená propast. Její otec jí totiž s mrazivou rezolutností zakázal jakékoliv studium latiny a staré řečtiny. Králův argument zněl tvrdě. Učenost prý dělá ženy jen mnohem nebezpečnějšími. Pro ctižádostivou Alžbětu to byla rána. Tuto nespravedlnost nesla s hořkostí po celý svůj život a o mnoho let později si tento pocit vynahradila alespoň tak, že svým vlastním dcerám dopřála přesně to svobodné vzdělání, které jí samotné bylo v jejich raných letech odepřeno. I přes tento přísný zákaz si ale našla jiný způsob, jak uplatnit svou pýchu a vzdor. Mnozí z jejich učitelů dříve sloužili na dvoře panenské královny. Vyprávěli jí o lesku minulé éry a Alžběta začala svou zesnulou kmotru s až nepochopitelnou pečlivostí napodobovat. S urputností si vytrhávala vlasy vysoko nad čelem, aby získala ten stejný klenutý profil známý z majestátních portrétů. Nosila stejný řetěz z velkých perel a po večerech osamoceně trénovala její osobitý podpis, dokud ho nedovedla k naprosté vizuální dokonalosti. Že však královský život není jen o klidných procházkách v zahradách, se ukázalo s děsivou brutalitou velmi brzy. Psal se rok 1605 a princezně bylo pouhých 9 let. Právě tehdy se zrodilo pověstné spiknutí střelného prachu. Plán vzbouřenců byl chladnokrevný a nemilosrdný. Chtěli do povětří vyhodit budovu parlamentu i s králem Jakubem. Plán ale obsahoval i neméně zlověstnou část. Měli v úmyslu unést malou Alžbětu, vychovat z ní poslušnou katoličku a posadit ji na trůn jako poddajnou loutku. Ochránci v naprosté panice popadli zmatenou princeznu a urychleně ji ukryli za masivní hradby města Coventry. Zatímco úřady lovily Guye Fawkese mezi sudy se střelným prachem, dívka seděla schoulená v cizí, spoře osvětlené komnatě a poslouchala temné kvílení větru za oknem. Strach těch nekonečných hodin se jí vril hluboko do duše. O to silněji pak po zbytek života s vděčností slavila noc na 5. listopadu. V záři památečních ohňů oslavovala to, že neskončila jako zajatkyně v rukou cizích mužů, že je naživu a dýchá svobodný vzduch. Tato mrazivá blízkost nebezpečí ji jen ještě pevněji zblížila s člověkem, který se stal nespochybnitelným středobodem jejího dětského světa. Byl jím její starší bratr, bystrý a nadějný princ Jindřich. Právě on se pro ní stal tím nejpevnějším bodem a milujícím ochráncem, oporou, jejíž náhlá ztráta měla už brzy přinést první nefalšovaný a hluboký smutek do jejich budoucích dnů.
Jindřich Frederik, princ z Walesu, nebyl pro Alžbětu jen starším bratrem. Byl jejím největším důvěrníkem, rovnocenným intelektuálním partnerem a tím nejpevnějším sloupem jejího dětského světa. Když ho v mlhavých dnech listopadu roku 1612 náhle schvátila neúprosná horečka, její svět se začal hroutit. Ze zoufalství se dokonce pokusila proniknout do jeho přísně střežených komnat v tajném převlečení, jen aby mohla chvíli sedět na blízku jeho lůžku a držet ho za ruku. Stráže ji však poznali a zadrželi. Princovi úplně poslední pronesené věty předtím, než vydechl naposledy, se nesly prázdným pokojem plným bezmoci. Kde je má milovaná sestra? Alžběta se propadla do hlubokého smutku, a to přesně ve chvíli, kdy celý londýnský dvůr už jířil barvami a připravoval se na její vlastní velkolepou svatbu. Do konce života si pak v duši nesla stín dvou ztracených mužů jménem Jindřich. Tento laskavý bratr, pohřbený příliš brzy, byl tím prvním. O ruku půvabné anglické princezny usilovala řada mocných mužů z celého kontinentu. Zájem projevil francouzský následník trůnu, švédský král Gustav Adolf, španělský vládce Filip III., savojský dědic Viktor Amadeus i polský kralevic Vladislav. Nešlo totiž jen o dívčinu krásu. Ve hře byla křehká náboženská a politická rovnováha celé Evropy. Její otec, král Jakub, nakonec svým pragmatickým okem vybral Fridricha Falckého. Byl to kurfürst z Rýnské Falce a především důležitá hlava tzv. Protestantské unie. Když tento mladík v říjnu roku 1612 dorazil do Anglie, dvůr s napětím sledoval střet dvou zcela odlišných lidských povah. Alžběta byla oslnivá, velmi živá, neustále obklopená dvorní společností a plná životní odvahy. Fridrich byl naopak hluboce melancholický, silně zbožný a plachý muž. Při jejich prvním setkání před ní v posvátné úctě poklekl a lehce políbil lem jejich šatů. Alžběta s tou svou vřelou a bezprostřední povahou ho však jemně vzala za ruce, zvedla ho ze země a políbila ho přímo na tvář. Od toho okamžiku byl ztracen. Odmítal sledovat turnaje, vyhnul se lovům i hlučným pitkám svých vrstevníků, jen aby mohl trávit každý vzácný okamžik po jejím boku. A ačkoliv ona byla zpočátku pochopitelně zdrženlivá a brala sňatek spíše jako svou nevyhnutelnou státnickou povinnost, postupně se do tohoto něžného kurfiřta skutečně a hluboce zamilovala. Jejich sňatek byl spečetěn 14. února roku 1613, přesně na den svatého Valentína, ve slavnostně nasvícené a květinami provoněné kapli paláce Whitehall. Bylo to magické spojení dvou mladých duší. Oběma bylo pouhých 17 let. Oba se dokonce narodili ve stejném roce. Následné oslavy byly tak pompézní a nekonečné, že jejich astronomické náklady téměř přivedly tehdejší Anglii na samý pokraj státního bankrotu. Trvaly úctyhodné 2 měsíce. Slavný anglický básník John Donne pro ně napsal krásné svatební verše a na královském dvoře se pro pobavení vznešených hostů hrála Shakespearova slavná bouře. Celý Londýn se po dlouhé týdny topil v hudbě, v drahém víně a nekonečných divadelních představeních. Když si pak hrdý Fridrich konečně odvezl svou nevěstu domů do Heidelbergu, místní falská šlechta je srdečně uvítala velkolepou hrou o starověkých argonautech. Sám kurfiřt v ní vystupoval jako mýtický Iason, jenž po dlouhé plavbě konečně nalezl zlaté rouno stělesněné anglickou princeznou. Alžběta si přivezla zástup 90 osob, skupinu herců a proslulého architekta Iniga Jonese. Pro svou milovanou ženu nechal Fridrich k prastarému hradu přistavět zcela nový palác. Skutečným zázrakem se ale stala rozlehlá renesanční zahrada. Současníci tento div plní dokonalých geometrických teras, tryskajících fontán a důmyslných vodních her ne nadarmo nazývali 8. divem světa. Byla to idylická léta naplněná láskou a smíchem dětí. V Heidelbergu se jim narodil syn Fridrich Jindřich, po něm Karel Ludvík a také dcera Alžběta. Zámeckými terasami voněly cizokrajné rostliny a jemné šumění chladivé vody z fontán vytvářelo dokonalou a klidnou kulisu k těm vůbec nejšťastnějším dnům jejího dlouhého života. Bylo to přesně 6 jasných, sluncem prozářených let, které kalil jen jeden jediný stín. Byla jim její neschopnost hospodařit s penězi. Měla sice vše, co si jen mohla přát,
ale za vysokými zdmi jejich zahrad se už tiše a nezadržitelně stahovala temná mračna blížící se bouře. Mračna, která se tak dlouho a nepozorovaně stahovala nad celou střední Evropou, naplno propukla v divokou a ničivou bouři 23. května roku 1618. Toho jarního dne proběhla třetí pražská defenestrace. Královští místodržící Slavata a Martinic společně se svým sekretářem Filipem Fabriciem byli rozlíceným davem vyhozeni z oken Pražského hradu do hlubokého příkopu. Křehký mír byl ten tam a české stavy zoufale potřebovali najít nového protestantského krále, jehož mezinárodní vazby by zaručily pevnou ochranu před hněvem Vídně. Volba padla právě na Fridricha. Nebyla to náhoda ani pouhé sympatie. Zastával prestižní pozici hlavy protestantské unie, byl švagrem braniborského kurfiřta, krevní pouto ho pojilo s dánskou korunou a jeho vlivným strýcem byl mocný Mořic Oranžský. A především byl zetěm anglického krále. Český šlechtic Václav Vilém z Roupova tehdy při volbě mluvil o Fridrichovi s obrovskou nadějí, jako o pánu mladém, rozumném, učeném, jenž se jazyku našemu českému naučiti může. Sám Fridrich ale dlouze a mučivě váhal. V tichu své pracovny se trápil pochybnostmi, zda smí přijmout korunu, která podle práva patřila někomu jinému. Nakonec však podlehl hlubokému pocitu, že je pouhým nástrojem v rukou vyšší moci a osudnou nabídku k vládnutí přijal. Jeho tchán, anglický král Jakub, byl ostře proti. Hluboce věřil v nedotknutelnost a posvátnost pomazaného panovníka a ze všeho nejvíce se děsil toho, že tento ukvapený krok uvrhne celou Evropu do krvavé války, která spálí vše, co dosud pracně vybudovali. S přijetím české koruny se navíc pojí jedna velmi slavná a dodnes často opakovaná anekdota. Alžběta prý tehdy na váhajícího manžela křičela, že raději bude v Praze jíst obyčejné zelí jako skutečná královna, než aby hodovala na luxusních falckých hostinách jen jako pouhá kurfiřtka. Je však důležité říci, že tuto větu neprokazuje vůbec žádný dobový a spolehlivý pramen. Byl to z největší pravděpodobností jen další z mnoha jedovatých šípů pozdější habsburské propagandy, která potřebovala vykreslit Alžbětu jako chladnou a chorobně ctižádostivou ženu, jež svého manžela bezhlavě dohnala k záhubě. Když se konečně obrovský panovnický průvod vydal na cestu do Čech, čítal přesně 569 osob a 610 koní. Byla to nevídaná přehlídka dvorské nádhery, která se pomalu sunula podzimní krajinou. Posledního října roku 1619 se vznešená společnost zastavila k odpočinku a slavnostnímu obědu v loveckém letohrádku Hvězda nedaleko za hradbami Prahy. Právě v tomto okamžiku se odehrál jeden z těch mrazivých paradoxů, které umí napsat jen samotné dějiny. Tím vůbec prvním kusem české země, ze kterého Fridrich a Alžběta na vlastní oči zblízka spatřili věže starobylé Prahy, byla mírná a větrem ošlehaná vyvýšenina zvaná Bílá hora. Přesně za 1 rok a pouhých 8 dní k tomu na tomto samém místě o své zbrusu nové království navždy přijdou a jejich vojska budou nemilosrdně rozdrcena. V tu chvíli ale nebe nad nimi mlčelo a budoucnost zůstávala skryta v závoji podzimní mlhy. Podle barvitého líčení tehdejšího kronikáře Pavla Skály ze Zhoře pak Fridrich vsedl na spanilého koně a v čele dlouhého zástupu vyrazil vstříc svému novému domovu. Slavnostní vjezd do města trval dlouhé 2 hodiny. Když mladý král dorazil ke Strahovské bráně, čekal tam na něj početný houv pražských měšťanů. K úžasu všech cizinců byli tito muži vyzbrojeni starodávnými husitskými zbraněmi, sudlicemi a okovanými cepy, z nichž dýchala staletá a syrová historie této země. Místní hejtman zvučným hlasem latinsky dojatě zvolal: Radujte se všichni, neboť žije král! Fridrich se prý jen udiveně, ale laskavě usmíval nad tím zvláštním archaickým vystrojením starých táborů. Samotný den byl velmi pochmurný, foukal ostrý, nevlídný vítr, který zvedal prach z vysušených cest a honil suché, zažloutlé listí přímo pod kopyty drahých koní. Zmíněný Skála ze Zhoře to ve svých pečlivých zápisech reflektuje jako nevlídné varovné znamení z hůry a celý ten sváteční čas nazývá dnem bez smrti. Tento krásný poetický obrat ovšem nesmíme brát jako nějaký statistický fakt, nýbrž spíše jako kronikářovu snahu o hlubokou symbolickou stylizaci oné zvláštní a nesmírně napjaté chvíle.
Alžběta mezitím výjížděla do Starého Města ve svém uzavřeném, teple čalouněném kočáře. Byla v pokročilém stupni těhotenství a úcta k ní i k nenarozenému dítěti byla tak obrovská, že z hradebních děl se na uvítanou nevypálila ani jedna jediná slavnostní rána, aby se královna nelekla toho ohlušujícího hřmění. Nad celou stověžatou Prahou se tak vznášelo jen tiché, radostné očekávání a vznešené uvítací verše básníka Šimona Lomnického z Budče, které se pomalu mísily s dusotem stovek okovaných kopyt na studeném kameni dlážděných ulic. Samotný vrchol všech těchto podzimních nadějí nadešel 4. listopadu, kdy se pod chladnými, staletými klenbami majestátní katedrály svatého Víta odehrál akt, který navždy přepsal zavedené pořádky starého světa. Vzduch v potemnělém chrámu byl těžký, prosycený vůní dohořívajícího vosku, prastarého kamene a napjatým tichem, když mladý Fridrich pomalu předstoupil před hlavní oltář. K uším všech přítomných doléhala ozvěna slov slavnostní přísahy, která byla čtena v češtině a následně pečlivě překládána. Pak ale přišel ten skutečný dějinný zlom. Těžkou a vzácnými drahokamy posetou korunu svatého Václava mu totiž na hlavu neposadil katolický arcibiskup, jak nekompromisně velela staletá a dosud nedotknutelná tradice. Této nesmírně posvátné role se s obrovskou vážností chopili dva přední protestančtí duchovní. Byli jimi utrakvista Jiří Dikastus a zástupce Moravské jednoty bratrské Jan Cyril Třebíčský. V tu nezapomenutelnou chvíli se zrodil zcela revoluční obraz. Česká protestantská církev poprvé a naposledy v dějinách korunovala svého vlastního kalvínského panovníka. Chrámovou lodí se mocně rozlehl hlas, který s rozechvěním pronesl starobylou formuli. Nově zvolený králi, račte přijmout korunu království. Obrovská radost se z posvátných zdí okamžitě přelila do pražských ulic. Kronikář Pavel Skála ze Zhoře pro nás zachytil naprosto fascinující scénu, kdy vysoko na makovici jedné z chrámových věží stál odvážný pacholek, balancoval ve studeném větru a točil obrovským praporcem, zatímco druhý muž kousek pod ním s divokým nadšením kloukl do bubnů. Na hradním nádvoří mezitím tryskalo z kamenné kašny červené i bílé víno a sám nově korunovaný král si musel z hlavy sejmout onen těžký svatováclavský klenot, aby mohl s rozjásaným davem obyčejných lidí vůbec připíjet. O pouhé 3 dny později, 7. listopadu, přišla na řadu i samotná Alžběta. Její obřad byl však vzhledem k pokročilému těhotenství o poznání kratší a skromnější, přičemž kázání se neslo v němčině. Je zajímavé sledovat, jak odlišně se k ní tehdejší společnost chovala. Zatímco Fridrichova korunovace byla v kronikách popsána do těch naprosto nejmenších jásavých podrobností, o té její se dobový kronikář Skála zmiňuje spíše letmo. S lehkým a odtažitým nezájemem jí odbývá jedinou prostou větou. Vykonalo se korunování Alžběty Britanské. Pod tímto povrchem velkolepých oslav se totiž už začínaly rodit první vážné trhliny a hluboká vzájemná nedorozumění. Královský dvůr se stal dějištěm obrovského kulturního šoku. Excentrická anglická móda, kterou sebou Alžběta a její doprovod přivezli, se naprosto ostře střetávala s mnohem upjatějšími domácími zvyklostmi. Výstřihy cizích dvorních dam byly velmi hluboké, odhalující a namísto úctivého políbení ruky se usměvavá panovnice se zaskočenou českou šlechtou zdravila pouhým stiskem ruky. Mnohem větším a fatálnějším problémem však byla pomyslná zeď, kterou tvořila nepřekonatelná jazyková bariéra. Alžběta neuměla ani slovo česky a neovládala ani němčinu, zatímco pyšné domácí elity zase nerozuměly její rychlé francouzštině či angličtině. Češi a Angličané se tak často vůbec nedokázali domluvit. Z tohoto zmatku a frustrace logicky vznikalo velmi úrodné podhoubí pro dvorské drby, kterých se naprosto dokonale a s neúprosným kalkulem chopila katolická habsburská propaganda. Tito zruční propagandisté si vzali jazykovou a kulturní bariéru jako svůj hlavní nástroj k diskreditaci nového dvora. Křiklavým a tragickým příkladem jejich práce je historka o posvěcených chlebech, které byly upečeny do složitých a jemných tvarů květin. Přední české šlechtičny je tehdy s velkou úctou a dojetím přinesly své nové královně na uvítanou. Alžběta však nepochopila jejich hluboký náboženský symbolismus a v naprosté nevinnosti je rozdala svým mladým dvorním dámám na hraní. Během smíchu pak několik kusů pečiva nedopatřením spadlo na zem.
České dámy to okamžitě považovaly za nevýslovnou urážku. Habsburská propaganda z této nešťastné epizody obratem vyrobila a roznesla obraz arogantní a rozmazlené cizinky, která úmyslně pohrdá českými tradicemi. Její jméno to však v očích veřejnosti otrávilo. Tato jedovatá semínka vzteku padla na dokonale připravenou půdu krátce před Vánoci, přesně 21. prosince, kdy se v katedrále svatého Víta odehrál temný a neomluvitelný skandál. Sfanatizovaní kalvíni a opilý predikant Salmut tehdy vtrhli do stemnělého chrámu a začali tam s řáděním, při kterém ničili vzácné staleté oltáře a obrazy. Zděšená historická tradice z tohoto ohavného činu okamžitě obvinila Alžbětu. Ve skutečnosti však novopečená matka v té době v tichosti ležela ve svých vyhřátých komnatách a o venkovním běsnění neměla sebemenší tušení. Skutečným strůjcem tohoto násilí byl fanatický dvorní kazatel Skultetus, který k úklidu chrámu přesvědčil vlažného Fridricha. Její svět byl tehdy zúžen jen na kolébku a teplokrbu, zatímco její muž po Vánocích odjížděl do zimy na dlouhou holdovací cestu po vlastech českých a moravských. Během těchto dlouhých 2 měsíců odloučení, kdy na opuštěné zahrady Pražského hradu tiše padal první sníh a ostrý vítr kvílel ve vysokých komínech, udržovali manželé své křehké spojení jen prostřednictvím stovek popsaných listů papíru. Kurfiřt posílal své těhotné a osamělé ženě desítky pečlivě psaných zpráv z cest. Vyprávěl v nich s jemným obdivem o hřejivé a bohaté kráse moravských tapisérií, o majestátnosti Slezské Vratislavy i o bezstarostném půvabu tamních dam, se kterými se na své holdovací cestě setkal. Z jeho dlouhých dopisů sálala upřímná snaha potěšit ženu, která zůstala sama v obrovském, studeném a cizím paláci. Ten vůbec nejdůležitější a nejdojemnější list ale dorazil z Rokycan, jen velmi krátce před osudnou bitvou. Fridrich v něm s odevzdaností psal: Děkuji vám mnohokrát za krásné žluté pero. Jsem zarmoucen zkouškami, které Bůh na nás sesílá, a ještě více tím, že trpíte láskou ke mně. Byla to slova plná hlubokého smíření a nekončící oddanosti. Za to Alžbětiny odpovědi, voňavé dopisy pečetěné jejím vlastním znakem, se nám bohužel nedochovaly. Fridrich je totiž z úzkostlivé opatrnosti na svých cestách raději pálil v krbech pronajatých zájezdních hostinců, aby v těchto zrádných dobách nepadli do rukou všudy přítomných nepřátel. A tito nepřátelé mezitím rozhodně nespali. Právě v tomto podzimním období se zrodila jedna z nejznámějších historických legend, mistrovsky vykonstruovaná lživá věštba, která této ženě navždy vtiskla její nesmrtelné jméno. Je naprosto klíčové uvést na pravou míru skutečnou chronologii oněch událostí. Slavná a tak posměšná přezdívka Zimní král totiž nevznikla v Čechách až po nějaké dlouhé a kruté zimě, jak se dodnes často a zcela mylně traduje. Vznikla mnohem dříve, vlastně ještě před ní. Už na podzim roku 1619, hned po slavnostní pražské volbě, začali jezuitští propagandisté po celé katolické Evropě chrlit stovky malovaných posměšných letáků. Předpovídali v nich s chladným kalkulem, že vláda tohoto cizího vetřelce s prvním jarním sluncem zaručeně roztaje, přesně tak snadno a nevyhnutelně, jako ze sněhu postavený sněhulák. Přezdívka Zimní král a posléze i Zimní královna se tak v evropských městech ujala dávno předtím, než v Praze vůbec napadla první skutečná sněhová vločka. Byla to neuvěřitelně přesná a dokonalá zbraň hromadného ničení lidské pověsti. 8. listopadu roku 1620 se ona dlouho zadržovaná temná mračna nad městem definitivně protrhla. Na nedaleké pláni zvané Bílá hora se odehrála tragická bitva, ve které bylo vojsko českých stavů nemilosrdně rozdrceno za pouhé 2 hodiny. Krvavá porážka se nesla mrazivým podzimním vzduchem jako těžký umíráček a doléhala až k hradním oknům. I kolem tohoto chaotického dne však panuje mnoho romantických, ale naprosto lživých mýtů. Ten nejznámější z nich barvitě vypráví o naivní, překvapené královně, která prý v klidu sedí u bohatě prostřeného oběda a když poprvé uslyší zlověstnou dělostřelbu, zmateně se ptá, jak to, že to přišlo tak rychle. Je to prokazatelný nesmysl. Historická realita byla mnohem pochmurnější a praktičtější. Usilovné přípravy na možnou evakuaci dvora probíhaly už celé týdny.
Cenný osobní majetek se pečlivě a systematicky balil do dřevěných truhel. Alžběta ale rezolutně odmítala opustit hlavní město dříve bez svého manžela. Věděla moc dobře, že kdyby královna uprchla ze sídla předčasně, vyvolalo by to v pražských ulicích i u zbytků vojska naprostou a nezvladatelnou paniku. Stejně tak onen proslulý mýtus o tom, že v hradním paláci při překotném útěku zapomněla svého malého syna, prince Ruprechta, a někdo z dvořanů jí plačící dítě musel na poslední chvíli hodit do už rozjetého kočáru, je opět jen a pouze zlomyslná propaganda, určená k jejímu znevážení jako chladné a krkavčí matky. Reálný chaos o něch mrazivých a zoufalých hodin měl úplně jinou, mnohem pragmatičtější podobu. Ve všeobecném spěchu a zmatku noční evakuace se na Pražském hradě skutečně zapomněly důležité věci. Například velmi vzácné a honosné britské insignie slavného podvazkového řádu. Tyto nádherné symboly moci pak nepřátelští vojáci s obrovskou slávou a hlasitým posměchem odeslali vítěznému bavorskému vévodovi do Mnichova. Zatímco nepřátelé zpona hrdla slavili svůj triumf, vyděšená královská rodina se úmorně prodírala rozježděnými, zledovatělými cestami vstříc nejisté záchraně. Nejdříve zaměřili na východ, směrem na Náchod, kde strávili krátkou, probdělou noc na panství její velmi věrné dvorní dámy Markéty Salomeny Smiřické. Stará melancholická lidová pověst vypráví o tom, že někde v těch místech královnin kůň ve spěchu ztratil podkovu, která se prý na památku dodnes ukrývá kdesi v chladném dláždění stichlého náměstí. Byla to však jen jedna z mnoha drobných zastávek na nekonečné a vysilující cestě k severu. Cíl tehdy ležel v mrazivém Braniborském Kostříně. Právě tam, v krutém lednu roku 1621, obklopena silnými mrazy a v naprostém fyzickém vyčerpání, přivedla na svět svého dalšího syna, kterému dala hrdé jméno Mořic. Celou tehdejší Evropou se v tu samou dobu rychlostí blesku šířily zaručené drby o tom, že svržená česká královna kdesi na zabláceném útěku zemřela vyčerpáním. Ona ale nezemřela, přežila. S novorozeným dítětem v náručí a se ztraceným rozbitým královstvím v zádech pomalu mířila dál, k domnělému bezpečí hlubokých vodních kanálů a větrných mlýnů do nizozemského Hágu. Své útočiště nakonec nalezli v rozlehlých, ale věčně neútulných chodbách paláce Wassenerhof v nizozemském Hágu. To místo se na dlouhá a úmorná desetiletí stalo pomyslným středobodem jejich nového, nuceného exilu. Kolem svrženého královského páru se postupně shromáždil neuvěřitelně početný dvůr, který v době svého největšího rozmachu čítal až 1200 lidí. Byli to věrní šlechtici, schudlí uprchlíci, vojáci bez armády i stovky obyčejných sloužících, kteří všichni spojili svůj osud s padlou dynastií. Udržovat v chodu tak obrovský kolos však stálo velké prostředky a královská rodina se velmi brzy začala topit v astronomických dluzích. Žili vysoko nad své poměry, snažili se zoufale udržet iluzi staré moci ve stínu zašlé slávy a ani pravidelné finanční penze od anglického krále Jakuba či od samotných nizozemských stavů nedokázali pokrýt ty nekonečné výdaje. A když v roce 1622 definitivně padla do nepřátelských rukou a byla nenávratně ztracena i jejich milovaná rýnská Pfalz, zhasla s ní i ta vůbec poslední, chabě plápolající naděje na návrat domů. Vznikl tak jeden z dalších hořkých paradoxů jejího života. Alžběta, pyšná žena bez vlastního trůnu a stálého domova, brzy zjistila, že vznešený původ účty neplatí. Musela s potupou tajně rozprodávat své osobní cennosti, aby vůbec nakrmila zástupy závislých dvořanů. S bezmocí sledovala, jak se její vysněný svět drolí pod tíhou dluhů, zatímco se po celé střední Evropě naplno a krvavě roztáčelo zničující soukolí 30leté války. Dlouho předtím však musela čelit ráně, která její duši poznamenala mnohem hlouběji než ztráta jakéhokoliv království, majetku nebo politického vlivu. Byla to ztráta toho naprosto nejcennějšího, co matka může mít. Její nejstarší syn, mladý a nadaný princ Frederik Jindřich, do kterého po ztrátě všech území celý rod vkládal ty největší naděje na vzkříšení rodové slávy, tragicky zahynul. Stalo se to v mrazivém lednu roku 1629. Otec se synem tehdy podnikli plavbu přes zrádné Haarlemské moře.
Toho zimního dne se nad temnou ledovou vodou převalovala hustá, neprostupná mlha, která tlumila všechny zvuky a milosrdně skrývala obzory. Z ničeho nic se z té bílé, tíživé tmy vynořila nákladní bárka a s ohlušujícím praskotem dřeva narazila do jejich menšího plavidla. Loď se začala téměř okamžitě potápět. Zoufale křičící otec bez nejmenšího váhání skočil do černočerné ledové vody a snažil se svého chlapce zachránit. Dlouhé minuty po něm pátral ve tmě a pohlcujícím chladu, ale princ zůstal beznadějně uvězněný hluboko pod hladinou ve spleti potrhaného lanoví a zlomených stěžňů. Alžběta se z této nepopsatelné drtivé ztráty už nikdy nedokázala plně vzpamatovat. Až do samého konce svých dnů s nezměrnou bolestí v srdci vzpomínala na dva své milované, ztracené a předčasně pohřbené muže stejného jména. Na moudrého bratra Jindřicha a na svého prvorozeného syna Jindřicha. Tato událost na potemnělém moři naprosto a definitivně zlomila i samotného Fridricha. Bývalý zimní král, kdysi tak plný velkolepých vizí a posvátného přesvědčení o svém božském poslání, se začal rychle propadat do hluboké, pohlcující melancholie. Byl to už jen stín muže, který kdysi za jásotu davů a zvonění zvonů přijížděl do stověžaté Prahy. Stal se uzavřeným, zatrpklým a unaveným poutníkem bez domova. S hořkostí a uraženou hrdostí dokonce odmítl potupnou dohodu, kterou mu nabízel mocný švédský král, protože by ho to politicky ponížilo na úroveň pouhého prosebníka. Jeho utrápená životní cesta se potichu a osaměle uzavřela na konci listopadu roku 1632 ve městě Mohuč, daleko od rodiny i od zbytků svého dvora. Bylo mu tehdy pouhých 630 let a s největší pravděpodobností podlehl morové nákaze. Jeho konec byl tichý a nenápadný, odehrál se v šeru za cizí zdí, což tvořilo až mrazivý, krutý kontrast s oním ohlušujícím jásotem, který ho jen o málo let dříve vítal u bran Pražského hradu. A aby toho historického smutku nebylo málo, místo jeho posledního odpočinku je po mnoha utajených, překotných přesunech olověné rakve v dobách válečného chaosu dodnes zcela nezvěstné. Svržený král tak nenašel stálý klid ani po své smrti. Když do zamračeného Hágu dorazila nevyhnutelná zpráva o jeho skonu, Alžběta se uzavřela do naprosto neprostupné tmy. Přestala mluvit, zcela odmítala jíst a celé dny jen nehybně seděla ve svém pokoji a zírala do prázdna. Do svých listů si tehdy třesoucí se rukou zapsala jedinou, tichou a zoufalou větu, která dokonale vystihovala celou propastnou prázdnotu jejího tehdejšího světa. Hlavní opora mého života je pryč. Tento všudy přítomný a hluboký smutek se naplno promítl i do jejího vnějšího světa, ze kterého si cíleně vytvořila nepřehlednutelný kult vdovství. Její rodná Anglie jí tehdy do dalekého Hágu poslala úctyhodnou sumu 1000 liber, určenou výhradně na nákup černých látek a výzdobu komnat. Následujících neuvěřitelných 40 let pak Alžběta všechny své dopisy úzkostlivě pečetila ušen černým voskem a převazovala černým hedvábím. A co víc, už nikdy do konce svého života neodložila smutečný černý oděv. Ale pod touto dokonalou maskou zlomené a truchlící vdovy se skrývala neobyčejně vitální, inteligentní a neúnavná diplomatka, která se stala neformální, leč velmi mocnou regentkou za svého syna. Právě z jejího pera vzešlo přes 3000 pečlivě formulovaných a dodnes dochovaných dopisů, kterými sticha své pracovně neustále vyjednávala, intrikovala a zasahovala do vysoké politiky napříč celou rozbouřenou Evropou. Bojovala za navrácení ztracených práv a území své rodiny se zarytostí a systematičností, kterou u ní v dobách bezstarostného mládí nikdo nepředpokládal. A na tuto nelehkou cestu nebyla tak úplně sama. Její dvůr, i když byl dvorem exilovým, nepřestával silně přitahovat výjimečné muže, jakési novodobé rytíře, kteří byli ochotni položit k jejím nohám své životy i majetky. Tím naprosto nejvěrnějším z nich se stal William Craven. Byl to o 12 let mladší, nesmírně bohatý Angličan, který do osudu této padlé královny vložil doslova celé své obrovské jmění. Během dlouhých let pro ní utratil ohromujících 50 000 liber. A v těch nejtěžších časech, kdy Alžběta vinou historických událostí přišla o všechny své pravidelné příjmy, jí tento oddaný muž dokonce přímo živil. Historici se dodnes přou o to, zda mezi nimi vzplála tajná, vášnivá láska, nebo zda dokonce v tichosti uzavřeli tajný sňatek.
Ačkoliv neexistuje vůbec žádný dochovaný písemný dokument, který by to definitivně potvrzoval, silná ústní tradice rodu Cravenů i mnohé skryté symboly a detaily na dobových obrazech tomuto hlubokému a romantickému spojení jasně napovídají. Dvůr v Haagu však nebyl plný jen bezbřehé oddanosti, ale také silných a zraňujících vášní. Křiklavým příkladem byla její hořká rivalita s Amálií von Solms. Tato žena původně přijela z Prahy s Alžbětou jako její obyčejná dvorní dáma. V Nizozemsku se jí ale podařilo uzavřít neobyčejně výhodný sňatek se samotným nizozemským místodržícím, čímž se ve společenském žebříčku rázem vyšvihla vysoko nad svou bývalou paní. Alžběta, svázaná svou nezměrnou královskou pýchou a hořkostí ze ztráty vlastního postavení, tuto svou bývalou podřízenou naprosto a nepokrytě nenáviděla. Často ji na veřejnosti hrubě urážela, a to navzdory tomu, že ve svém ponížení byla na finanční podpoře od manžela této nenáviděné ženy existenčně závislá. Jejich neustálé, veřejné a mnohdy velmi trapné spory se dokonce staly tak populárními, že přímo inspirovali vznik několika dobových satirických divadelních her, kterým se smálo celé město. Podivuhodný a neustále pulzující dvůr v Haagu však zdaleka nebyl jen útočištěm pro anglické dobrodruhy či falské šlechtice. Postupem času se stal doslova záchranným ostrovem pro stovky zoufalých uprchlíků z dalekého, válkou rozvráceného českého království. Během těch dlouhých desetiletí prošlo jejími komnatami přes 400 pobělohorských exulantů. Bylo to zvláštní, hluboce dojemné a oboustranně prospěšné soužití plné nostalgie po ztraceném domově. Schudlí a vyhnaní Čechové, kteří za sebou nechali spálené statky a zkonfiskované majetky, zoufale potřebovali nějakou obživu, ochranu a pocit bezpečí v cizí, mrazivé zemi. Alžběta zase jejich neustálou přítomností před zraky celé katolické Evropy neochvějně legitimizovala svůj vlastní královský nárok. Dokud měla kolem sebe své věrné poddané, nespochybnitelně zůstávala skutečnou českou královnou. Mezi těmito unavenými stíny minulosti se objevovaly postavy, jejichž pohnuté osudy by vydaly na samostatné a velmi smutné romány. Jedním z těch nejvýraznějších byl Václav Vilém z Roupova. Byl to přesně ten samý, hrdý a výřečný muž, který kdysi v opojení při slavnostní pražské volbě tak nadšeně chválil Fridricha jako rozumného a učeného pána. Po prohrané bitvě na Bílé hoře ztratil naprosto všechno a věrně následoval svůj královský pár do ponurého exilu. Na samém sklonku svého utrápeného života se pak ještě naposledy s obrovským vypětím sil pokusil zvrátit svůj osud. Vrátil se do své milované domoviny v závěsu invazní švédské armády s pošetilou, utopickou nadějí, že vybojuje zpět svůj ztracený život. Zpět na sever se už ale nevrátil. Nepadl však hrdinským mečem na bitevním poli, jak by si u starého šlechtice možná někdo představoval, ale pomalu podlehl naprostému vyčerpání a stáří. Na podzim roku 1641 ho v Litoměřicích schvátila zákeřná nemoc. Zemřel jako zlomený muž, ale osud a prozřetelnost mu dopřáli alespoň to, že naposledy vydechl ve své rodné vlasti. Po boku panovnice ale neochvějně stály i české ženy. Byla to například Markéta Salomena Slavatová, rozená Smiřická, která Alžbětě sloužila jako její nejbližší dvorní dáma s neuvěřitelnou loajalitou od prvních, nadějeplných pražských dnů až do těch nejmrazivějších let v rovinatém Nizozemsku. Ještě o něco dojemnější byl snad vztah stárnoucí královny k Johaně Roupovské. Alžběta si tuto dívku v podstatě adoptovala za vlastní a s neobvyklou mateřskou něhou jí říkala malá opička. Byla to právě Johana, kdo po boku královny dokázal vydržet jezdit na drsné podzimní hony do hlubokých sichravých lesů, kdy i ty nejodolnější domácí dvořanky potupně padaly únavou a chladem z koňských hřbetů. Alžběta si svých českých poddaných hluboce vážila a jejich oběti si dobře pamatovala. Dokonce i starému a obávanému vůdci stavovského povstání, hraběti Jindřichu Matyáši Turnovi, nechávala do jeho drsného vojenského ležení posílat sudy dobrého piva a v osobních dopisech tohoto zoceleného, zjízveného válečníka láskyplně oslovovala vlídným slůvkem otče. A nesmíme zapomenout, že na jejím dvoře se v roce 1626 poprvé ukázal také učenec Jan Ámos Komenský, který této rodině bez zaváhání zůstal hluboce loajální až do konce svého vlastního, trpkého života v cizině. Při pohledu na všechny tyto drobné, ale silné lidské příběhy se musíme s odstupem staletí ptát, zda byl ten do omrzení opakovaný obraz oné namyšlené cizácké panovnice skutečně pravdivý.
Moderní historici s naprostou jistotou Alžbětu vyprošťují ze všech těch staletých zlomyslných lží, které o ní s takovou pečlivostí sepsali staří kronikáři a zaplacení propagandisté. Dnes už bezpečně víme, že zničení vzácných oltářů ve svatovíckém chrámu rozhodně nebylo její vůlí a víme i to, že se nikdy neposmívala českým tradicím a ani v nejmenším je úmyslně nehanobila. Byla prostě jen dokonalou, bezbranou obětí neúprosného soukolí propagandy, která v rozdělené Evropě nutně potřebovala jasného viníka a snadný terč. Té ženě, která 40 let v exilu nosila černý vosk a znala jména svých českých podaných, dluží české dějiny trochu víc než jen jednu posměšnou propagandistickou přezdívku. Jak léta pomalu ubíhala a její kdysi tak husté vlasy, nyní pečlivě skryté pod černým vdovským závojem, začaly protkávat stříbrné nitě šedin, přinášel čas do jejího exilového života další kruté ztráty. Osud jakoby se rozhodl v tichosti vyzkoušet samé hranice její lidské odolnosti a trpělivosti. Smrt si s chladnou pravidelností začala přicházet pro další z jejich milovaných dětí. Malý princ Gustav Adolf, pojmenovaný po slavném švédském králi, zemřel těsně před svými 9. narozeninami. V roce 1650 ztratila syna Filipa, hned o rok později, v roce 1651, navždy odešla dcera Henrieta a v roce 1652 zmizel její syn Mořic beze stopy v rozbouřených temných vodách oceánu. Tu vůbec nejtvrdší ránu, která se jako ledové ostří zabodla přímo do jejího už tak zízveného srdce, však přinesl rok 1649. V jedno mrazivé a sichravé lednové ráno byl v dalekém Londýně před očima stichlého davu popraven její milovaný bratr, anglický král Karel I. Zpráva o tom, že hlava jejího vlastního bratra padla pod sekerou kata v její rodné zemi, ji naprosto ochromila a uvrhla do hlubokého svíravého smutku. K tomu všemu se kdysi tak velká, hrdá a semknutá rodina začala nezadržitelně rozpadat zevnitř. Její dcera Luisa konvertovala ke katolicismu, což byl pro přesvědčenou a hrdou protestantskou matku tak strašlivý šok, že ji okamžitě a bez nejmenšího slitování vyškrtla ze své poslední vůle. Úplně stejnou cestou se pak vydal i syn Eduard. Syn Filip se zapletl do skandálu, když v souboji ubodal muže, který se lživě chlubil přízní jeho sestry Luisy i stárnoucí matky. Filip musel po vraždě uprchnout a vstoupil do vojenských služeb. Jeho pohnutý osud se tak nakonec tragicky uzavřel na bitevním poli u Retelu v roce 1650. Až teprve rok 1660 přinesl nečekaný zvrat a slabý paprsek slunce. Na anglický trůn se slavnostně vrátil její synovec Karel II. A prastarý rod Stuartovců byl znovu restaurován a povýšen. O rok později, na jaře roku 1661, se tehdy už 64letá Alžběta po neuvěřitelných 40 letech trpkého a ponižujícího exilu konečně vydala na svou vůbec poslední životní cestu. Vracela se domů. Její návrat přes moře se ale odehrál navzdory výhradám samotného anglického krále, který o přítomnost své stárnoucí, náročné a především hluboce zadlužené tety na svém dvoře ani v nejmenším nestál. Nečekali ji už žádné velkolepé oslavy, nepovzbuzovali jí žádné jásající davy ani slavnostní salvy z těžkých děl. Byla bez jakékoliv zbytečné pozornosti ubytována v londýnském sídle zvaném Leicester House. Tento dům pro ní z vlastních nemalých prostředků velkoryse pronajal její nejvěrnější ochránce a celoživotní přítel, Lord William Craven. Londýn ji po tolika letech přivítal jen svým typickým chladným obětím. O několik málo měsíců později její dlouhá cesta skončila. 13. února roku 1662 její unavené tělo definitivně podlehlo komplikovanému zápalu plic. Zemřela tak, jak vlastně posledních 40 let svého neklidného života žila. V cizím pronajatém domě, ale obklopena péčí těch vůbec nejvěrnějších. Její zkoušené tělo bylo následně s veškerou náležitou královskou úctou uloženo do starobylých kamenných hrobek v majestátním westminsterském opatství. Spočinula přesně po boku jejího tolik milovaného a dávno zesnulého bratra Jindřicha. Kruh jejího životního putování se tak s konečnou platností a velkým mírem uzavřel. Její oddaný rytíř William Craven na její počest následně započal se stavbou velkolepého venkovského sídla Hampstead Marshall.
Dodnes se sice traduje romantický mýtus, že to měla být přesná, nostalgická kopie zničeného a tolik milovaného falckého Heidelbergu, ale pravdou je, že šlo o zcela novou, originální stavbu. Byl to prostě jen poslední pomník jeho neutuchající oddanosti k ženě, které obětoval svůj život. Když se dnes s klidem a odstupem staletí ohlédneme za celým jejím pohnutým osudem, jasně vidíme tu obrovskou a fascinující ironii lidských dějin. Tato neobyčejně silná žena ztratila milované Čechy, ztratila úrodnou a bohatou Pfalz, musela s pláčem pochovat 5 svých dětí i svého drahého bratra. Prožila předlouhých 40 let v hořkém, ponižujícím exilu a její jméno bylo nemilosrdně vláčeno tou nejkrutější habsburskou propagandou, která z ní v učebnicích na staletí udělala jen povrchní a marnivou loutku. Ale právě skrze její nejmladší dceru Žofii Hanoverskou, jejich syn nakonec s velkou slávou usedl na anglický trůn jako král Jiří I., založila mocnou a nepřekonatelnou hanoverskou dynastii. Krev této odsuzované a neustále zesměšňované české zimní královny tak hrdě koluje i v žilách dnešního britského panovníka Karla III. I jeho následníka prince Williama. 13. února v roce 1662 v malém londýnském domě usnula zimní královna naposledy. Neměla tušení, že přestože prohrála všechno, zvítězila v něčem mnohem větším. Její krev vládne dodnes. Příběh Alžběty Stuartovny nám připomíná jednu hlubokou a uklidňující pravdu. Někdy můžeme mít pocit, že jsme v životě prohráli úplně všechno, co jsme dlouze budovali, a že nás nešťastné okolnosti srazily na samotné dno. Ale to skutečné vítězství se často ukáže až mnohem později, v tichosti plynoucího času, a to způsobem, který my sami už možná ani nespatříme. Její osud je krásným důkazem toho, že žádná životní prohra nemusí být definitivní a že vnitřní důstojnost s tichou nadějí dokážou přečkat i ty nejtěžší a nejchladnější zimy. Chtěl bych vám z celého srdce poděkovat za to, že jste mi dnes večer věnovali svůj drahocenný čas a nechali se společně se mnou unášet na vlnách starých časů. Historie je ale nesmírně košatá a staleté prameny se někdy mohou různit. Pokud máte k dnešnímu vyprávění jakékoliv vlastní doplnění, osobní vzpomínku z vašich toulek po památkách, nebo jste si snad všimli nějaké nepřesnosti, budu velmi rád, když mi to napíšete dolů do komentářů. Rád čtu vaše bystré postřehy a vždy se od vás s pokorou rád něčemu novému přiučím. A nyní už nechte veškeré starosti uplynulého dne definitivně odplynout. Tma za okny je milosrdná, chrání váš domov a spánek už tiše přešlapuje u vašich dveří. Přeji vám tu nejklidnější dobrou noc a hluboké, ničím nerušené sny. Naslyšenou u dalšího příběhu z našich dějin.